Ta terapeutka mi nepomohla, ten léčitel mi nepomohl. Možná jste se už někdy s těmito výroky setkali, nebo i vy sami máte tuto zkušenost. Víte, lidé mají tendence selektovat terapeuty na dobré a na špatné. Jenže otázkou je, jak k tomu přistupujeme. Třeba za dobrého terapeuta jsme mohli označit toho, kdo nám skutečně pomohl na naší cestě, taky toho, na kterého jsme přehodili tu zodpovědnost za svůj problém. Tím pádem jsme byli spokojeni, že nemusíme nic řešit. A nebo také nám mohl říct to zrovna v tu chvíli, co jsme chtěli slyšet. A špatného terapeuta proto, že tu zodpovědnost za nás nechtěl převzít. Že nechtěl udělat to maximum, které my jsme po něm chtěli a pouze nás navedl, nepřebíral tuhletu zodpovědnost. My jsme se na něho nazlobili a nebo jsme tehdy ještě nepochopili. Nebo také jeho přístup nemusel být zrovna ten nejlepší. Tady je třeba se zamyslet nad tím, že vždy do svého života přitáhneme to nebo toho, koho zrovna máme. Takže pokud jsme přitáhli i toho špatného terapeuta, tak jsme ho zrovna přitáhnout měli. Třeba nám zrovna pomoci neměl a máme jít jinou cestou. Víte, byly doby, kdy si moji klienti také mysleli, že za ně vyřeším všechny jejich problémy. Tam jsem se setkávala i se situacemi, kdy mi lidé psali obrovské slohové práce. Chápu, že se lidé potřebují občas i svěřit. To je velmi důležité, zejména ti, kteří nemají se komu svěřit. Ale mě to velice unavovalo číst ty slohovky a za každou pátou větou, prosím, pomozte mi. Ne, já jsem potom těmto lidem přestala odepisovat. Já jsem odepisovala jenom těm, u kterých jsem opravdu cítila, že tam ta, že jim nemusím pomáhat, ale že je pouze navedu. Navedu na jejich cestě. Ti lidé, kteří prostě opravdu žádají o tu pomoc, jsou zoufalí, většinou nechtějí nahlédnout sami do sebe a bojí se přímo tu zodpovědnost sám za sebe a raději tu zodpovědnost přehodí na toho druhého. Tam už potom to souvisí s čištěním karmy. Divili byste se, taky jsem se s tím setkala a lidé jsou ochotní, nebo byli ochotní dát i několik desítek tisíc, že jim někdo vyčistí karmu. A stejně to bylo pořád stejné, no, tak to jsem trošičku odbočila, ale ono to v podstatě s tím souvisí. Před časem mě kontaktovala jedna moje známá, že její kamarádce onemocněla 8letá holčička, dcera, a ona by jí chtěla velice pomoci. No a žádala mě o pomoc, jestli bych se neujala té malé holčičky a neudělala bych jí regresní terapii. Tak jí říkám, prosím tě, tak zaprvé maminka tě poprosila o tu pomoc, požádala tě. Ne, ale tak to je snad automatické, že bychom si měli pomáhat, teď jako je to moje kamarádka, tak to je přece moje povinnost. Já říkám, hele, tvoje povinnost to není. Mění to situaci, kdyby tě kamarádka požádala o tu pomoc. Já vím, že spoustu lidí si o tu pomoc ani neumí říct. Tady v tomhletom případě, když se vrátím k té holčičce, ještě jí povídám, podívej se, tam holčička má 8 roků a do 9 let ještě je energeticky pod vlivem té maminky. Teprve od těch 9 let si tvoří dítě svoji individuální karmu. Takže tam je důležité začít pracovat s tou maminkou a ne s tou holčičkou. To je právě tak, že máme tendence pomáhat tam, kde nebylo požádáno, pak nás to seká. Taky jsem se s tím setkala. Měla jsem ty spasitelské syndromy, které byly hodně silné. Taková ta lítost a přemíra z jakoby zasahování do těch energetických a karmických procesů, ale do jisté doby, protože, jak říkává můj kolega Radek Rovenský, nestrkejte ruce tam, kde nemáte, nebo o ně přijdete. A já, jakožto terapeut, mohu člověka pouze vést na jeho cestě, ale nemu pomáhat.